toho žáka na trhu práce. Neboli je situace, kdy tady školy, i soukromé, i státní mimochodem, vypisují obory, které jsou sice populární na nabrání žáků, například cestovní ruch, a věřte, že o tom vím hodně, a přitom místa v cestovním ruchu vůbec nejsou. To znamená, školy se tady pakujou na státním příspěvku bez jediné odpovědnosti za to, jestli ty žáci vůbec budou mít uplatnění. Což je strašný problém. To znamená, přeci není možný vypisovat tisíce míst ve školách na cestovní ruch a na další obory a ty lidi potom končí na úřadu práce a stěžují si, že nemají práci. Takže návrh Úsvitu přímé demokracie je provázat a zatímco naopak třeba řemeslníků se nám nedostává. A zatímco naopak stát za 20 let způsobil atmosféru, že manuální práce je něco podřadného. To znamená, když scháníme řemeslníka, tak ho nemůžeme sehnat toho šikovného a řekne si pár stovek na hodinu. Zatímco absolventi vyšších odborných škol a inženýři jsou na úřadu práce a dělají třeba středoškolské profese. To je přeci jak v Kocourkově. No tak proto je taky tady nezaměstnanost docela. Protože jak můžete mít zaměstnání pro lidi, jako když ty školy chrlí úplně nekontrolovatelně absolventy na obory, který nemají na trhu práci uplatnění. Proto Úsvit přímé demokracie navrhuje, aby školy dostávaly ten cílový bonus té celkové částky, kterou mají na žáka, až poté, co ten žák najde 2 roky uplatnění v tom oboru, co vystudoval. Tím pádem my přinutíme ty školy, aby vypisovali obory, které mají skutečně uplatnění na trhu práce. Ne ty, které jsou jakoby atraktivní, ale práce pro ně není. Jo, to znamená, já chápu, že každý by chtěl být generálním ředitelem a manažerem, jakože je to sice pěkný, ale ta práce pro tolik generálních ředitelů a manažerů vlastně není. Naopak, my musíme podpořit učňovský školství, třeba učňovský obory s maturitou. To mi připadá, potřebujeme trošku namotivovat ty podnikatele a ty živnostníky, aby chtěli zaměstnávat. Jo, aby těm lidem prostě dali tu smrt na dobu neurčitou, aby se prostě nebáli financování škol tak, aby jsme tam měli uchazeče, který mají místo na trhu práce, podpora podnikatelů a živnostníků tak, aby se jim ulevilo, aby měli motivaci zaměstnávat. Další věc je, že my bychom taky rádi trošku uvolnili pracovní právo. Proč? Dneska se podnikatelé a živnostníci v úvozovkách mstí, a já jsem také podnikatel i živnostník, mstí se vlastně těm zaměstnancům tím v úvozovkách, nebo brání se tomu systému, že dávají smlouvy na dobu určitou jenom. Protože ten stát chce vlastně